Dnes vám poradím, jak používat program TeamViewer, který slouží ke vzdálené správě počítačů. Takže není potřeba za klienty nebo lidmi z rodiny třeba jezdit, ale zvládnete to na dálku. Takže si otevřete web teamviewer.com a máte tady vlastně dvě verze, webový klient nebo desktopový. Já mám radši ten desktopový, protože já jsem většinou ten, kdo se vždycky na ten komp připojuje ostatním lidem, takže ten si stáhnete, když kliknete na download, Windows, a dole máte vlastně tady dvě verze, Quick Support nebo Full Client. Ten Quick Support, ten stačí vlastně těm lidem, aby si to nahráli k sobě. Pokud o tu pomoc žádáte, Full Client, ten doporučuji nahrát vám, pokud vy budete ten, kdo ten ty počítače bude spravovat vlastně na dálku. Tak a teď se tady ukáže okno vlastně s podporou. Je tam vlastně vaše ID, je tam i heslo. Potřebujete obojí, aby vlastně jste se mohli na ten komp toho člověka připojit. A to je vlastně ten klient a odsaď. To jsem si otevřel druhý počítač. Tady vlastně zadáte to, ten počítač druhý, ten vzdálený, vlastně, kde se vám ukázalo to číslo předtím. Kliknete na připojit a zadáte heslo a tím se vlastně přihlásíte do toho počítače. Jo, a teď je vlastně vidět, že probíhá ta relace, kdy to bylo spuštěný. Můžete tam vlastně dělat všechno, jako kdybyste byli na tom konkrétním kompu. Takže ideálně jako odvirovat třeba, přidat, odebrat programy, zaktualizovat Windowsy, jde to i vlastně na dálku restartovat, ale pak je potřeba samozřejmě zase znovu zadat nový číslo a heslo, protože to se při každém přihlášení generuje. Občas, pardon, když je to stejný počítač, tak většinou to ID zůstává stejný, ale heslo je jiný. Jo, tady prostě můžete si dát nastavení obrazovky. Nastavení, všechno prostě tam jde, jako byste byli na tom konkrétním kompu. A člověk vlastně, který u toho počítače, třeba který je 100 km daleko, sedí, tak ten vlastně vidí takhle jenom, jak ten vězdí myška. Když dáte zavřít relaci, tím vlastně to ukončíte a už nejde vlastně v té relaci pokračovat. Takhle se vám to ukáže, že byla vlastně ukončena. Jo, takže takhle stačí vlastně mít to ID a to heslo. Jo, tohle vlastně je ten komp, na který jsem se přihlašoval. Tam to video jsem nahrál z počítače mýho, odkud jsem se připojoval. A tady za chvíli se ukáže, když se připojujete vlastně, to všechno je tady na tom vidět. Tak a teď bude vidět, když jsem se připojil vlastně ze svýho kompu, teď vidíte vlastně, že probíhá ta relace a kdo se vám tam připojil. Vpravo dole je vidět vlastně čisté PC a číslo. A teď tohle vlastně je na tom konkrétním počítači, kde to probíhá. Kam jste se vlastně připojili. Jo, a teď vy vlastně můžete nechat toho servisního technika nebo svýho známýho, každý, kdo vám s tím počítačem bude pomáhat, tak ho vlastně necháte, aby tam na tom kompu vašem to tam mohl všechno vyřešit, opravit, nainstalovat, záplaty nahrát. Parádně takhle ušetříte čas, jak vy, tak i ten člověk, že k vám nemusí jet a nebude vás to stát třeba tolik peněz, pokud by to byl jako nějaká placená služba, ale mělo by se to používat jenom pro osobní potřebu.